Kde se snaží přitlačit ten dál, co nejdál, pořád všechny družstvo zatlačí demonstrující do nějakého bezpečného prostoru. Tady máme otevřený prostor, pasport, takže těžko se dát, ale názorná otázka byla. Snaží zatlačit do nějakého prostoru a samozřejmě za asistence slovního obsahu dochází k vykoukání náhubkem, upozorňovat, že opravdu ta rána od toho psa, kdy budou dát veškerou sílu, tak to opravdu bolí. A pokud má družstvo pořádkové jednotky, tak nějak už trošku ty demonstranty pod kontrolou, tak je zatlačí a toho nejagresivnějšího, nejaktivnějšího, který tam bývá takovým jadírkem, který tam vyvolává ty nepokoje v tom davovém efektu, tak toho se nám podaří bezpečně zajistit, tak se tak učiní. A to jste v podstatě viděli. Takže vlastně cílem toho samotného zákroku je ukončit ten nepokoj a vlastně prostě co nejrychleji ukončit ten zákrok, aby nedošlo ke zranění jak policistů, tak i těch samotných demonstrujících. Já musím říct, že bychom si taky měli povšimnout, že nejenom zásah té pořádkové jednotky jednotlivých členů, ale já jsem si všiml perfektní spolupráce toho řidiče auta, protože to auto stíhá tak trochu zázemí a tak trochu určitě i ochranu pro ty samotné policisty. Záleží to prosím vás na prostoru vždycky, kdy je teda zvolen buď to přesun vozidlem služebním, anebo samotný zvolen